No, tady mám oddělek, kde budu muset sundat tenhle ten nástavek, protože gabon je daný trošičku níž, takže při té příležitosti je prohlídnu, protože se mi minule pěkně takhle poskládal, něco jsem jim vzal, něco jsem jim přidal, ale nechal jsem jim v podstatě všechny zásoby, jenom jsem je srazil na trochu méně rámku. Takže se na ně podívám. No krása, zazásobeno. No nádhera. Šup. Je to dobrý. Jsou klidňunky, minule zuřili. Taky plno zásobek, to neskne. Jo. My si to trošku přenosili, samozřejmě. Ale to já už nechávám na nich. Měli tam úplně zbytečně moc, oni byli na třech tady těch nástavcích a byly to takový odložený na rámky, všechno, co jsem kde pozbíral, protože ten oddělek původně neměli do zimy vůbec. Já jsem ho měl připravený na spojení s jinýma včelama a tak jsem ani nepočítal s tím, že ho budu skládat, proto jsou tady takový různý rámky. Ale on je na tu zimu celkem dobře připravený, já ho teď nepotřebuju, takže krásně zásobeno. Takže proto jsem to nakonec vyřešil takhle a vidím, jo, zásobičky, je to dobrý, nechci, aby měl nějaký zbytečný rámek, protože mám ještě, tak bych to prohodil. Ne, tady jsou taky zásoby. Mám si tady. Jo, tady podle váhy je nějaký polorámek, ale taky tam něco je, takže to nebudu řešit, nechám jim to pěkně. No, já to trošku posunu, protože záměrně, jo, aby ty kraje trošku lupovaly. Ty rámky jsou trošku uší, takže mi to tady umožňují, aby tam malinko proudil vzduch. Takže to dělám schválně. Tak, kdyby bylo jaro a nechal jsem to, tak to začal tady na bokách mě lepit sedmička, stavět. A teď vím, že to neudělají už a že to má teda bude hezky podívat, co chci. Tak, sundám. No a tady se podíváme do včely, čekají dole. Samozřejmě před zimou rád viděl, ale už podle chování včel vidím, že tady matka je, takže je to rychtyk, ale ježiš, tady vysil, musíme utřít, abych je neuškodil, vysil, no. Mají zateplený úl, což já oddělky mývám, takže tady je klidně možný, tady doopravdy vypadá, že něco je. Tak já se podívám. Každopádně zásob mají dost, takže to je v pohodě. Tady je taky cítit podle váhy, že jsou. Čeličky jsou početní, tady jsou ale vajíčka. Tady by dokonce mohla být ta matka. Už označena nebo neoznačena. Rád bych uviděl, ale trápit je kvůli tomu rozhodně nebudu.
byl plot minule. To vím. A holky ho zanesly už zásobama. Což je dobře. Že jsem neviděl vajíčka. Nevidím tady žádné otevřené uzavřené podle vajíčka. Minule jsem tady viděl teda uzavřené pod lihnoucí, protože jsem tam dával na to místo dolů gabon, protože jinde už nebyl. Byl jenom dole. Teďka se pak ještě jednou pám, jestli tam ty vajíčka byly nebo ne, jestli jsem viděl dobře. Protože jinak je už krásně přerušený tady kladení. Už má bezpůvodový, což by bylo dobře. Tady jsou zásoby. Jo. Tak, tady jsou taky. Ještě něco. Dobře, tak je složíme. Tak, matku jsem nakonec objevil, krásnou, neznačenou. Ale nevím, jestli ho zrovna uvidím, když jsem ho objevil. Dal jsem do ruky mobil a už ho zase nevidím. Ale byla. Krásná, tady je. Ne. Krásná, mladionka, je tady neznačená. Jsou tady zbytky lihnoucího se plodu a vajíčka už ne. Takže je vidět, že matka tady opravdu být mladionka a za to plným úlem, tak přerušilo kladení. Což je samozřejmě žádoucí v této chvíli, takže mě to vůbec nevadí. No, ověřeno, že tady je mám, takže složím a nechám v klídečku. Překvapuje, že ho teď nevidím. Vždycky člověk uvidí, pokud nevidí. No nic, složím je. Tak jsou v klidu a pohodě. Tak, u tohohle oddělku je mačička Rychtyk, akorát už přerušila kladení. Našel jsem tam pár, vajíčka jsem tam pak neobjevil, jsem to znovu prohlížel. Našel jsem tam matku a našel jsem tam pár lihnoucích se buněk. To, že přerušila kladení, je v pořádku, to v této době beru jako dobrý počin. Takže včeličky jsou dostatečným počtu, oni původně byli na 5 rámcích, já jsem říkám, je skládal tady do toho oddělku, dával jsem další nástavy, odkládal jsem souše, co jsem nepotřeboval, takže v této chvíli jsem je srazil na 2, budou na 2 nad sebou. Ten třetí dám pryč, to je tam jenom, že tam teď ještě plácnutý bochníček těsta. A v podstatě tam byly dodány rámky, ale oni to obsedají krásně celý, oni jsou v dostatečném počtu, takže je to dobrý.